Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Red Dead Redemption 2. A dneska chci hlavně poděkovat za koment, kde se mi radili jak na pumu, protože já jsem ji lovil asi 2 hodiny, neměl jsem prostě na ní štěstí, ale za ty rady díky moc, protože díky tomu už pumu máme ulovenou a jdeme se hned podívat k řezníkovi, protože už bychom měli mít odemčený vlastně všechny brašničky, takže na to rovnou mrknem. Tak, dáme brašny, je to tak, poslední na výrobu tu máme na výstroj. A poslední brašna legendy východu. Značně rozšiřuje kapacitu pro nošení všech typů předmětů. Máme ji. Haha, legendární brašnička. Jako, co musím říct, ulovit pumu. Fakt jsem s tím měl hodně problémů, ale co mi dalo ještě víc zabrat, tak byl ten Rikun, to je Mýval. Mývala, jako toho najít, to byla fakt pecka, měl bych se trošku umejt. Nicméně, trošku jsem vám upravil vousy, máme teď takovou bradu, myslím si, že to vypadá docela zajímavě. A trošku to k němu jde, když tak jsem ji mohl asi maličko zkrátit, ale nevadí. Tak, dneska se pustíme zase do hlavního příběhu s tím, že my potřebujeme do Rodesu. Ježiš, ten kůň je špinavej, počkej, já to tady vezmu vodou trošku. Tak, mělo by se to z něj umejt. A jo, hele, už to bledne. Já ho pak trošku vydrbu. Dobré, je čistý. Haha, parádička. A my jsme taky trošku vypraný. Super. Tak za tu brašnu jsem strašně rád, protože jak to tam psalo, můžu všeho nosit hafec, což je něco pro mě, protože já rád lootím, takže tak. Wow, hoši, dobrý den. Jajajajaj, tak tohle to mi úplně nevyšlo, ale většina jich je dead. Nemám nabito. Dobrý. Tyjo, tadyhle ty chlapi teď jsou úplně všude. Ty nájezdníci. Tak, trošku si to tady obereme. Teď už bych neměl mít potíže s místem. Tamhle vidím nějakou bedínečku. Pak to tady je. Ježíš. To si děláš srandu. Já hořím, furt hořím. Ty vole, jako oni po mně švihli moloťák. Tak to se mi ještě nestalo popravdě tady v té hře. Tak, já to tady vylútím. Tak, silný lék, superíno. No. Ale mám takovej blbej pocit, že tady schoří půlka zásob. Jako ty vole, moloťák po mně kypli. Tak to nepochopíš. Tak, co máme tady ještě?
Nějaký jídlíčko, to je super. Jablíčko pro koně a co to tam je? Okůrka, nechci, to vypadá jetě. Odpočívat u ohně. No, asi to dělat úplně, ne, já jsem to klikl. Hele, nepotřebuji. Kafe u sebe nemám. Spíš tady kouknu, jestli tady něco ještě zbylo. Klobouk. Děkuji. Kvalitní pitíčko nějaký a je tu ještě něco. Jo, tady tohleto jsem nevylútil. A ten nějak ani nejde. Jo, super. Oh, nevadí, nevadí. Kde mám koně? Tak poběž. Okay, tady zůstal ještě jeden nevylútěnej. Náboje do pušky, to se hodí. Tak, děkuji, děkuji. Dobré, můžeme jet. Dostal jsem asi jenom jednu nebo dvě rány, ne? To nebylo zas tak bídný. Tak, podíváme se, jestli je otevřená pošta, protože já mám... Ne, je zavřená. To je furt zavřená. Nazdar, hoši. Been waiting for you, Arthur. Well, I'm sorry to have kept you. Come on, let's get going. What's the plan? We're meeting a couple of the Greys over at the saloon. Já mám na zádech vzduchovku, jo. Okay. After the farce of stealing the horses for them, why are we doing this? Because we need to stay in with them, and they're paying. So what kind of security they want? We're about to find out. Now come on. This seem legit to you, Bill? Sure. Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold. Can we trust them? Can we trust anyone? Yeah. Let's just see what they say. They said there was some. Je dobrý, že jdu za nima vzadu. Bacha hovna. Ježíš, on to rozcápnul. They don't know we had anything to do with that. Oh, that's so. Yeah. They think it was the Braithwaite. Já tím asi taky projdu, protože mi nejde uhnout do strany. No jo, přímo. Ah. Ne, on rozcamtá úplně všechno. Hey, hold up. This don't feel right. Now it don't feel right. I could have told. Ah, sakra. Oh, takže jo. Co mám u sebe? Opakovačku. Dobré. 3 down. Jo, jo, přilíštíme se, nebo počkej. Tady to není bezpečný, já se přemístím. Dobrý. Au, hele, já do sebe něco střelím, protože to tady vypadá docela drsně. Dobrý. Nabím. Dobrý, cool down, teda. Hello, tady vidím nějakou zbraň, co? Hello. Je takhle. Hele. Já si vybavím vzduchovku a místo ní si vezmu tady tuhletu mou krásku, protože jako, co si budem. Tak, ukaž tu broku. Jednotná střela. Výbušná, ok. Hej. Dobre. Ohohoho. Čekej, nabím.
front door. Didn't leave nothing for me. Jako tahle ta brokna nefunguje vůbec marně. Ty vole, má docela dostřel. Aha. Já, tak to jsem hodně myslel. Tak pojď ještě jednou. Dobré. Já jsem střílel puškou. Aha. Those cowards running away. Looks like most of them. Not all of them. Sheriff Gray. No, super. Hele, já si tady jenom poberu nějaký srandy, protože tady máme pěkně munici a myslím si, že se mu se vrátit nebudeme moc. Puškové náboje další. Tak to pak tady máme. Hele, můžeme ho okrát. Pobereme. Ještě se podívám tamhle na druhou stranu, protože tady by mohly být nějaké zajímavé věcičky, že jo? Tam to nejde. Mrokový náboje a... Popojdi. No. A to mám taky full. Mě překvapuje. Ty vole, takových mrtvej. Šerif. Aha. Zrovna byla, jo. Nevěřím. Morgan? Bile, co? Jsi v pohodě? A tohle to je blbý. He was a good kid. Well, how the hell was I to know? Let me see. They set us up once before. They didn't like us. We destroyed their farm. Should I go on? Go easy on him, Morgan. He was out trying to find a lead. Same as you. Same as Hosea. All you do is complain when things don't work out. Except when it's your goddamn fault. You don't know what you're talking about. You don't give a damn about nobody but yourself. Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us. I've ridden with you boys close on what, 6 months now? And all you ever done was complain. You can fight, but you can't think. You can't do either. Jo, okay, myšlení není moje silná stránka. Take the boy's body. Very improper someplace, quiet. Micah? Best you and I don't speak for a moment. I'm just so frightened by you. Get out of my sight, pair of fools. No, blbý je, že jsme to městečko trošku jako vyčistili, abych tak řekl. To jsem nečekal. Who's like an annoying little brother to me? What fun we had riding together. What a goddamn mess we are making of things. Je nyní uzavřeno. Zbývající strážci po tobě mohou v této oblasti pátrat. OK. Jako asi se nedivím, no. Mohl jsem to tam trošku víc vylútit. Co se dá dělat? Tak, ukaž ty zbraně. Pakovačka, malorážka, jasně. Nemám jí, jo. Tak to je zajímavý. Tak, počkej, kde jsme? Tady. Tohle to je docela škoda, protože já jsem se tam ještě chtěl podívat to tam projít, no ale... Co se dá dělat? Vrátíme se do tábora? Počkej, zapálím si doutníček.
Tak a pokecáme s Dačem, co má v plánu. Počkej, já jsem se tady nějak úplně zamotal. Jež z té brašny mám takovou radost. Ha, to je fakt zasloužený. Tak počkej, tamhle bychom něco mohli spápnout nejprve. No jo, tamhle sněm, tam já hned půjdu, ale... Počkej, můžu něco si tady sníst? Můžu, super. To je papání zadarmo hezky, nebo no, zadarmo, jak se to vezme. Ale hlavně nás to strašně boostne. Tak zžer to, paráda. Arthur, have you seen that boy, Jack? No. Where's my goddamn son? Where is he? Where's my son? They took him, didn't they? They took my son. Who took him? We think the Braithwaite woman took him. Oh. But Kieran saw a couple of fellows sound like Braithwaite boys. Where's my son? If anything, where is my son? To si děláš srandu. We will find him. We will bring him back to you. And we will kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head. Abigail, you have my word. Just get me back, my son. I will get that boy back, so help me God. Pro kluka. Right now. Dutch, we just heard about Jack. You need some extra guns? Yeah, why not? Micah, Kieran, anyone strange turns up, you kill him. Někdo divnej, zabijte. Okay. Okay, let's go get that boy back. Tak počkej, já si tady připravím opakovačku. Yeah, we just got shot to hell by the Greys in town. I know, I heard. To musel slyšet každej. I don't want to even think about that right now. We have to focus on Jack. I swear, I'll kill everyone there. Easy, John. Try to stay calm. I'm fine. How the hell did they get to him? I don't know, but we are getting him back and they will pay. I promise you that. What about the gold? Who gives a damn about the gold? They got Jack. I hate to break it to you, but I don't think there is any gold. And if there is, it's hidden somewhere no one knows. What? I've turned every stone. Christ's sake, Hosea. After all that, another perfect scam. We underestimated them. No, they underestimated us. Enough talk. There is no point arguing how we got here. This is where we are. And we are going to fix it. So come on! Jedeme na návštěvu. Okay, get your heads right. Nobody makes a move until I say so. Okay. Rozumím. Já pojedu takhle ve středu, ať to jako... Dobrá. Počkej, jenom zaparkujem. Now, Jack, we should have stayed out of all of this. Bit late for that, ain't it? Quiet. We're going to fix this right now. Come on, let's tak, get this done, John. You sure you're okay? Like I said, I'm fine. Follow my lead. Both these redneck families think they can ruin us? I don't think so. There they are. Jak jsou tam připravení? Jděte už, já vás doženu, ať jdeme v řadě. Můžu jinou zbraň? Nemůžu.
Easy, John. We've come for the boy. You must have known we would. Shouldn't have messed with our business now, should you? Uh-huh. I'm there. Whatever complaint you have with us, alleged or otherwise, that is a young boy. That is not the way you do things. Hand him over. Get the hell off our land. Dobrá, je jich víc. Nevadí. Vyklepeme všechny. If you ain't gonna be civilized about this. Tak já bych se tady trošku schoval. Prásk a třetí. A to byla asi jenom do ramínka. Nevadí. Dobrý, do bůčku. To mohlo bolet. Ráda? Ještě někdo? Jo, ještě tady jeden. Dobrý, přebíjme. Přebíjme. Já se trošku přemístím. Tak počkej, já je oberu. V mezičase. Jo, jo. Tak tady budou stačit kolty. Tak dobré, hoši. Nevidím ho tady, nevidím. Vykopnou. Dobrý. Běž nahoru za Dačem, hned půjdu. Čus, už jsem to tady vyčistil, jdeš pozdě. Tak, pak to hlavně tady musíme pořádně vylútit. Hele, venku leží nějaká zbraň. O, oh, sakra, sakra, sakra. Jdou jim po sily. Nevadí. Tak, přehodíme. A, nepřehodíme. Já mám zvukovku sebou, to si děláš srandu. Ej, kámo, já se přesunu. Jo, počkej, já jí mám tady nějakou zbraň nahoře, jo. Přesunu tím závěrem. Hele, nepotřebuji, tu máme. Okay, co to mám v ruce? No sakra. Dobrý, dobrý, ještě to tady chvilku vydrží. Dobré. Tak vykoukni. Dobrý. Jedet. Hlásím, jedet. Je. Teď už nejde. Au, odpůj. Wow. Koho zabili, nebo co se stalo? John zemřel. Tak to je blbý. Se asi nekryl řádně. Tak, druhej. Třetí, prásk, prásk, prásk. Víš co, já místo té vzduchovky si vezmu tady tuhle tu hračku.
běží pěkně rychle. Nabí, nabí, nabí. Jo, vidím, vidím, vidím. A proč běží tak moc dopředu? Počkej. Tak dobrý. Po kom ještě střílíš? Nevidím nikoho. Tak, cestu do té místnosti. Já si myslím, že ji najdem. Jenom vydrž. Ohoho. No hoši, a máte to. Kdybyste nám dali kluka, jste naživu. In this house for 120 years. We never had no problem except for Yankees. Where is the boy? Who took him? You killed my son! Oh, and I will surely kill the rest of them unless you start talking. Oh, I know your type. Common scum. Neřád, my nezabijeme děti. Where is the boy? You filth. All right, we get her out of here. What about down? Vyřešeno. Now let's get this hag outside. Any more of her sons to deal with? No, reckon they're all dead. Tak můžu to tady zatím vylutit v mezičase? Vypadá to, že musím jít za nima. Škoda. No, paní, máš to špatný. OK. Hej, žijete tady kolik? 120 let nebo kolik to říkala? Myslím si, že už ne. No, krásně to hoří. I never liked you. Why'd you take the boy, Mrs. Braithwaite? You stole my boys are off limits. You stole my horses. Ain't no rules in war, Mr. Matthews. Yes, yes, that's it. Where's the boy? My sons gave him to Angelo Bronte. So my guess is Saint Denis. Either there or on my boat to Italy. Let's go. Ah, sakra. What are we doing with her? Leave her. I told you she was crazy. No, tak tohle to bylo hodně dobrý, to musím uznat. It's gonna work out, John. It's gonna work out. Listen to Dutch. Now, I don't expect you to understand this, but I have never been more proud of you than I am right now, brother. You're doing the right thing. If I don't get that boy back safe, she'll kill us all. I know, but
Looking at this logically, well, that boy is fine. They took him to scare us. Nobody takes a boy to harm him. He's right, John. What do you think, Arthur? My boy will be fine. But, well, of course, Marston's scared rotten. I mean, we killed all those people. We stirred up all that trouble. For nothing. No. No. Not for nothing. For living. Now, we get that boy back, and we go. Trust me. Hey, Dutch, we got a problem. Not a problem. Visitors. A solution. Good day, fine people. Mr. Vanderlinde, Mr. Matthews, I presume. And who are you? Rip Van Winkle. Huh. Good day, sir. Agent Milton, Pinkerton Detective Agency. Agent Ross. Ah, Mr. Morgan, nice to see you again. And to what do we owe the pleasure, Agent Moron? I don't know if you're aware, but this is a civilized land now. We didn't kill all them savages only to allow the likes of you to act like human dignity and basic decency was outmoded or not yet invented. This thing, it's done. This place ain't no such thing. As civilized, it's man. So in love with greed, he has forgotten himself and found only appetites. And as a consequence, that lets you take what you please, kill whom you please, and hang the rest of us? Who made you the messiah to these lost souls you've led so horribly astray? I'm nothing but a seeker, Mr. Milton. You ain't much of anything more than a killer, Mr. Vanderlinde. But I came to make a deal. It's time. You come with me, and I give the rest of you 3 days to run off, disappear, and go and live like human beings someplace else. You came for me? Risk life and limb in this den of lowlifes and murderers? So jo, docela frajeri, no. And love? Ain't that fine? I don't want to kill all these folk, Dutch. Just you. In that case, it'd be my honor to join you. Excuse me, friends. I have an appointment to keep with. I think your new friend should leave now, Dutch. You're making a big mistake, all of you. Yeah, dreadful. We have got something. Something to live and die for. How awful for us. Mr. Milton, stop following us. We'll be gone soon. I'm afraid I can't. And when I return, I'll be with 50 men. All of you will die. Run away from this place, you fools! Run! Come on. Get your damn hands off of me, boy. What now? We get out of here. And quick. Any ideas? I know a big old house. Hidden in the swamps outside Saint Denis. I'm sure they'll find us eventually, but it should buy us a few days. A few days is all we need. There's a spot out by Shady Bell. Lenny and I got into that dispute with the previous occupiers. Place is well hidden. You and Arthur, right out to make sure no one else has moved in. Lenny. Go follow those fools out of here. Make sure that they leave. And John, we'll get Jack back. And we'll get gone. Rest of you, get packing! Come on, John. This is crazy. No, tak jo. We'll get packed up, but we need a new spot, Arthur. Nový místečko. Follow me. I know the way. Tak jedem. Pojď. Jdem to tam očeknout. Já se ale chci podívat, jak já to tady mám s těma zbraněma. Tohle to mám pušku, lancelo, jasně. Dobrá. Just gotta keep our cool. Be smart about this. Okay, jenom projíždíme. Are you joking?
made too much noise once again. We drove right to us. I mean, how many people we killed the past few weeks? Pár. Moc. Playing his games. Hosea, too. Getting involved with those two families. Master con men working their magic. They thought there was a lot of gold. Yeah, they thought there was money. Ain't there always? Look, Marston, I don't know what to tell you. Things don't always work out. That ain't nothing new. Jack's gone. We lost Sean, Mac, Davey, Jenny. And for what? We can't change what's done. We can only move on. But one day, we need to start learning from our mistakes. Come on, it ain't all bad. We've had a rocky run. We'll be okay. We'll get through it. Přesně, to se zvládne. Dutch will come up with a big plan. Hele, já možná krmím koně. Já mám tady něco. Every plan gets us into worse trouble. We're getting further from where we're meant to be going. Hey, you can't put all this on Dutch. You're worked up. Rightly so. Já zase jsem něco zašlápl. Now, I was saying, don't get too far in your head with all this. You'll never get out. Jo, tady máme baráček, jo. To je on. We chose this life. He didn't. Jo, počkej, ten jsme dobývali. Jasně. We're moving up in the world. Jo, to teda. Come on. Sooner we get this done the better. You sure this place is empty? I ain't sure on nothing. All right. Let's leave the horses here and take a look. A to jsem nechtěl udělat. Tak jdem to očeknout. It's them again. Předchozí nájemníci se vrátili, jo? I can see that. You think there's more of them? I'll check the house. You keep watch out here. Tak, dobrý den, je tady někdo? Jako vypadá to tady fakt hrozně vevnitř, jo, ale... Ale zase se to bude dobře bránit a tak. Tak, tohle to bych si vzal. Děkuji. Počkej, proč uplíděl ty zbraně? O, výbušniny. Jo, do toho bych asi střílet neměl. Co to tady máme? Olejíček na zbraně. Ten bych si vzal. Děkuji. Musíme pak udělat údržbu zbraní, že jo? Dobrý, tady to vypadá na pohodu. Počkej, vezmu si dvě zbraně. Tak vylamovat zámeček nebudeme, pěkně jdeme kolem. Tak co pak máme tady? Cigárka. No, ale nějaké nemůžu vzít, nevadí. You are some of the coward, like you. Vyřešen. Tak co pak máme tady? Cattleman. Víš co, já si ho vezmu. Proč ne? Okay, jak je na tom? Jako on je... Maličko lepší, on ten Cattleman revolver ve finále je docela dost dobrý. Mě překvapuje. Kokainové žvíkačky, dobře. Finally some Confederate gold.
Give me a hand moving these bodies. Ano jo. Okay, nejprve se podíváme, jestli u sebe něco nemá. Hurry up. This fella's getting heavy. Follow me. Tak jo, kam je dáme? Jo, máme tady hezký altáneček. OK. Jo, to je chytrý, no. Aligátoři a máme vyčištěno, že jo? No, tamhle už jeden je. OK. I can deal with the rest of the bodies. You go meet up with the caravan. Guide them in. A takže my budeme dělat tu špinavou práci, jo. Tak to já nejprve asi ty ze zhora naházím dolů. Já jsem si to rozmyslel, já si nechám ten, co mám. Tak, tady máme tělo, hele, okradem ho nejprve, nebo respektive prohledáme. $89? Proč ne? Nehodím ho přes, škoda. Škoda, škoda. Ty, ale my budeme mít normálně dům. Ha, mě zajímavý. Pořešeno. Ještě tam zůstaly dvě těla, ne? Nevadí. Welcome home, Ollie. To my humble abode. We got fine living. Nor the corpses and the alligators. It's paradise. I love it. Miss Grimshaw, Mr. Pearson, would you two kindly work your magic? Arthur, take a ride with me. Sure. Come on. George? Yes? Could I have a word with you? Not now. Come on, Arthur. Tak, co pak máš na srdci? Can you believe that, girl? All I've got going on, and she wants to talk. Everything okay with you two? I got far more important things to worry about right now than Molly O'Shea. So, where are we going? To take a look at this eighth wonder of the civilized world, jo. Saint-Denis, I keep hearing about. According to the map, the road up this way should lead us right in there. Alright. Okay, tak jedem. I guess this day ain't over yet. Not quite. Good work back there, Arthur. Everything went okay? A few loose ends. Nothing major. And John? About what you'd expect. He's taking it hard. We are going to get that boy back, whatever it takes. I need you to start asking around in the city for Bronte. Subtly, of course. Public places, maybe start with the saloons. Anyone who can put us in contact with him. Of course. What about the Pinkertons? I'm fairly sure nobody followed us. We moved out fast. We should be safe for a few days here. And then? I think we need to move a little further. Put some ocean between us and all of this. The mess with those two. Losing Sean. I see things differently now. For a long time, I truly believed a paradise lay somewhere in the west for us. But I just don't know anymore. So we're leaving the country now? Maybe. I'm still thinking about it. Whatever we do, we'll need more money. In any case, we have more pressing matters to attend to first. Watch out! Okay, there she is. A real city. The future. Jo, to jo, no. Tady už jsme byli. Big cities. They're
always repellent? Exactly. I'll find you in there. Go see what you can figure out. Yes. Zkus něco zjistit. OK. Kapitola 4. No. Mise splněna. A dostali jsme achievement. Tak, počkej. Koukneme, jak to tady vypadá. Sice tady už jsme párkrát byli, ale tohle to vlastně byla ta první návštěva města, která mi úplně zas tak moc nevyšla, abych tak řekl. Takže tak, hele, kouknul bych určitě do zbraní. Ať je trošku vyleštíme, vyčistíme a tak. Hele, tady je pošta, já se nejprve stavím na poště. Dobrý den, dámy, já jenom procházím. A dobrý den. Zaplatit odměnu na svoji hlavu, já myslím, že tam něco bude. Není. Paráda. Šumím. Díky, mějte se, naschle. Úřady. Tak. Ne, já jsem si glitch. Dobrý. Už jsem se lekl, že jsem se tady zašprajc od dveře. Dobrý den. Asi brknul o obrubník. To se stane. Dobrý den, puška. Tak, hele, nejprve koukneme na zbraně, co mám u sebe. Jo, já mám ty dva revolvery, že jo. Jo, to mě teď nezajímá, dvoučinný Springfield. Revolver, okej, opakovačka. Jo, tady máme ty dvě, tahleta je s optikou, tahleta bez optiky, což... Já bych možná tady tu vyčistil. Hele. Hora. Koupil bych munici. Tuhle tu vysokorychlostní. Prachy máme. Malorážka. Sou nic asi dělat nechci. Puška Springfield. To je ta... Jo, tahletá. Čekaj, jak ona je na tom? Ona je docela silná, bych pravdu řekl. Tahle ta má větší přesnost do střel, ale to se upraví. Jo, počkej, to je ještě jiná, to je Springfieldka. Sorry, tak to jsem se úplně popletl. Puška s otočným závěrem, ta je pecková, tu používám. Protože mám i tu vzácnou vlastně, nebo tu, no vzácnou, že jo. Vzácnou. Tahle ta dostřel a tohle je ta Springfieldka, která má hodně dobrý poškození. Koukneme na ní. Koukneme na komponenty, jestli nemůžeme upravit. Hlaveň vyrytí. Zlepší se dostřel. Kašmířidla. Puškohled, hele. Já tam dám ten kratší. Pažba. A to je jenom vzhled, to mě moc. Ne to, ale hrozně se mi líbí ten potah, takže ten určitě dáme. Styly, kovy, to asi bych nechal a munice. Koupíme vysokorychlostní a expresní. Tak, jak je na tom teď? Když to porovnám s tím...
Jako, já si nemůžu pomoct, ale ta s otáčením závěrem mi přijde prostě lepší. Tahle ta má nejrychlejší rychlost palby, ale zase já ji používám fakt jenom na dálku. Má dobrý ten dostřel, no. Kormy ještě máme vlastně, že jo, tu, jak se jí nadává. Já si to přepnu opakovačky. Opakovačka Lanchester. Opakovací karabina je lepší, ale ta Lanchester je přesnější. O minimum, nevadí. Pušky. To je ta Springfieldka. Ta je hodně vyrovnaná. Dobrý dostřel, přesnost, poškození. Paráda. Tahle ta je slabší s odsuvným závěrem. Má lepší přesnost, ale menší damáž. No a tahle ta je prostě peckóznost. Ta má obří damage, přesnost, všechno. Tak, já na ní mám optiku, že jo. Klidně na ní můžeme dát tady tu velkou. Krátký puškohled, střední, dlouhý. Necháme dlouhý. Já stejně používám tu vylepšenou, akorát na ní je trošku, počkej, ještě potah, na ní můžeme hodit, to se mi fakt líbí na těch puškách. Co jediný to, co mě štve, že jak máme tu vylepšenou, tak u ní nemůžu přepínat ten puškohled. Brokovnice, boj zblízka, tady to nemůžu nějak upravit, to je jenom styl, to je škoda. A revolvery, ty mám dobrý, ty asi nechám. Kámo, díky moc a měj se tady krásně. Některé obchody provozují bokem prodej nezákonného zboží. Průzkum v okolí obchodů nebo tipy o cizinců vám mohou pomoci odhalit tyto nezvyklé aktivity. OK. Jo, tohle je ta naše opakovačka a tady máme malorážku. No, to je ta vzácná. A u té vzácní mi nejde přepínat ta optika, což je docela škoda. Tak. Klidíme si to a já do sebe rovnou loupnu. Co? Něco na energii. Tak, já to tady jenom občíhnu, jestli se tady neděje něco nezákonného. Tohle ním jenom procházím. Nevypadá to. Nevypadá to, nevypadá. No, nicméně, já bych to tady, paní, sorry, já bych to tady pro dnešek asi zapíchl, zvládli jsme toho docela dost, bohužel kluka nám unesli, nenašli jsme ho, nicméně, budu moc rád, když nahodíte like, případně odběr, jestli ještě nemáte, a my se uvidíme u pokračování, takže jo, díky moc a čus.